Nedávno proběhlo v Českém senátu veřejné slyšení k petici Pravda o vodě. Ta vyzývá české zákonodárce a legislativce k některým krokům. A my už teď jsme ve spojení s místopředsedou výboru asociace CZVA, panem Jiřím Paulem. Dobrý den. Dobrý den. Prozraďte, vy jste se toho veřejného slyšení také zúčastnili, na rozdíl od petentů, kteří tedy nakonec nedorazili. Jak vy se díváte na požadavky té petice z pohledu vodohospodářů a odborné asociace CZVA? Tak my jsme, když jsme viděli tu petici, tak jsme se v podstatě domluvili i s organizací SOVAK, která sdružuje provozovatele a vlastníky vodovodů a kanalizací v České republice. A vytvořili jsme společné stanovisko k té petici, protože ta petice směřovala, řekněme, k samotnému meritu provozování vodovodů a kanalizací. A zcela upřímně tu petici považujeme za promarněnou příležitost. A to z toho důvodu, že ona vyburcovala 30 000 lidí k podpisu něčeho, co na pohled vypadá jako věc, která směřuje k dramatickému zlepšení vodohospodářství v České republice, ale my tu potřebu nevidíme, protože si myslíme, že řada z těch věcí, které v petici jsou, tak jsou budiž dávno vyřešené, anebo se v současné době řeší. Můžete říct, které kroky, které se objevují v té petici, už jsou dneska, řekněme, v nějakém běhu nebo už jsou na stole? Tak je to například právo na přístup k vodě. V tuhle chvíli v parlamentu je projednáván návrh ústavního zákona, který by měl toto ošetřit. Pak je to požadavek na regulaci vodovodů a kanalizací. Tam také moc nechápeme, proč tenhle požadavek je teď vznášen, když od roku 2015 tady funguje mezirezortní komise, která má přímo regulaci vodárenství na starost, a to, ta regulace od té doby je mnohem pevnější a více sledovaná ze strany státu. No a asi nebudu mluvit o požadavku na to, aby byly znárodněny firmy, které provozují vodovody a kanalizace. To si myslím, že je trochu úplně mimo jakoukoliv diskuzi. V rámci toho veřejného slyšení vystoupil také náměstek ministra zemědělství, v jehož gesci právě vodohospodářská problematika je, a uváděl, že řada těch legislativních kroků, o kterých se píše v té petici, již byla, řekněme, započata, nebo jak jste řekl, už jsou tyto kroky projednávány. Vy jako asociace CZVA jste zaujali nějaké stanovisko, dali jste nějaké doporučení pro legislativce, jak by například dál měli například senátoři postupovat? Jak už jsem řekl, my to považujeme za promarněnou příležitost a alespoň to veřejné slyšení jsme chtěli tedy využít k tomu, abychom v podstatě zopakovali nebo Senátu připomněli témata, o kterých si myslíme, že jsou skutečným problémem českého vodárenství. Možná ne úplně aktuálním a fatálním, ale jsou to témata, která pokud nebudeme řešit teď, tak jejich řešení v budoucnu může být mnohem náročnější a mnohem nákladnější. My jsme to zpracovali potom jako komentář těch témat, kterých je asi 7, tak jsme je doprovodili nějakým textem, kde to blíže teda vysvětlujeme, a nabídli jsme, že pokud bude zájem, tak podobně jako v roce 2019 proběhla konference v Senátu s názvem Voda pro třetí tisíciletí, tak i tato témata by se mohla objevit na nějakém vhodném fóru, ať už v parlamentu nebo v senátu, a my jako asociace samozřejmě velmi rádi k tomu dodáme odborníky, kteří by na to téma mohli promluvit. Říká místopředseda výboru asociace CZVA pan Jiří Paul. Díky, že jste s námi byl ve studiu, a nashledanou. Děkuji za pozvání, nashledanou.